Takže ahoj, abych se představil, já jsem Nick a povím vám svůj příběh. Můj příběh začíná, když jsem si šel jednoho krásného slunečního dne zahrát s mýma dvěma kámošema, Kubou a Davidem, fotbal na plácek před školu. Ale problém byl v tom, že nás sledoval jeden kluk. My jsme bohužel věděli, kdo to je. Byl to David Kašpar, problémový žák od nás ze školy. Nikdo ho neměl rád a byl to strašná zkouška. Vždycky, když jsme ho potkali, měl v ruce cigáru. Bylo to s ním hodně špatný. Měl známky na nic, samej průser. A jo, i problémy doma. Ale já jsem měl takovou smůlu, že jsem na ní narazil. Zrovna v tu chvíli, kdy jsem si připadal šťastný a takovej, že se mi nemůže nic stát. Nabídnul mi cigáro a všechno šlo z kopce. Hej, dej mi prostě míč. Dám, ale tak pojď si dát cigáro. Já nekouřím. Ale tak už jedno ti neumíš. Pak si něco zahrajeme spolu. Síla, co? No já nekouřím, takže no. A dej se ještě jedno. Ale tak. No. No to je nějak špatný. No ale ti to říkal. Si zvykneme. No, a jinak jsem Nick. Čau, já jsem. Ty vole, co tam dělá tak dlouho? Když jsem ten den byl s Davidem venku, docela ale jistě jsem začal kašlat na svý bývalý nejlepší kamarády. Viděli, jak se ze mě stává zkouška, a já myslím, že jim to i bylo líto a bylo jim jasný, že se na ně docela ale jistě vykašlu. Ach, nechápu, jak jsem se mohl donutit k takovému činu, jaký se stal právě teď. Tak který teda koupíme? Sorry, já nemám prachy, jako já myslím, že to koupíš ty. A to se jako dneska nedáme? Tak jako tam je bylo, můžem šornout. No ale já jsem ti dal včera. Dobře, já to čeru. Jo, ano, slyšeli jste dobře. Chtěl jsem ukrást cigarety. Cigarety, které normálně prostě stojí 50 korun. Úplně zbytečná věc, ale jak jsem začal kamarádit s Davidem, tak jsem o takovýchhle věcech nepřemýšlel. Když jsem poznal trošku líp jeho charakter, tak bylo těžké rozhodnout se jinak než on. On byl takový panovičnej a prostě co se řeklo, to muselo být. Občas na mě byl ale i mírný, ale dlouho jsem váhal nad tím, jestli to opravdu udělat. Ale nakonec mě přemluvil a to byla chyba. Ty vole, nechce se mi do toho, já se bojím, víš co? No a čau. Ty vole, prostě mám prázdný rejstřík a jestli by mě chytla, by se to posralo, že jo? Potom by mě museli vzít na střední a prostě kvůli cigárům. Ale ochranku jsem tam neviděl, takže všechno. OK. Tak jo, já na tebe počkám tady, já to tím si dám. No, tak už mi hold nic jiného nezbývalo. Jakmile jsem vyšel do vietnamského obchodu, kde ty cigarety měly a neměly je nějak zvlášť zabezpečený, ale ta ochranka tam byla stejně a kdyby jeden ten Číňan nebo Vietnamec nebo ten Ting Chong prostě, kdyby zavolal, že tady je zloděj, tak ta ochranka prostě přiběhne. Já vím, že David říkal, že tam ochranka není, ale to bylo jenom na to, aby mě utěšil, protože já jsem tam toho velkého dvoumetrového chlapa viděl. Vešel jsem teda dovnitř, kolem té jejich pokladničky. Jakmile jsem viděl tu Číňanku, tak mi polilo horko po zádech, protože já mám takový dojem, že mě znala a že bydlela někde kousek od nás. Ale to se teďka nebudu plíst. Vešel jsem tam, kde jsou cigarety a nenápadně jsem si jednu strčil do kapsy u kalhot. Ano, strašně jsem se bál, ale nakonec jsem vyběhl a nehodlal jsem nějak pokračovat potichu. Prostě jsem vyběhl z obchodu a utíkal jsem pryč. Jaj, pojď vole! Kurva! Jo! Ježiš, jste kurva!
na mě! Jakmile jsme si mysleli, že už nás nemůžou dohonit a že už nás ani nemůžou chytit, tak jsme zastavili a užili jsme si naši kořist. Stálo to za to! Závislej. Ty vole, to si dělá prdel. Ty vole, já tady na ní čekám, ode k nějaký kadeřnici. No tak to jdu domů. Nakonec jsem se s Kašpisem stejně udobřil. Dal jsem si s ním cígo, po kterém jsem prahnul celou dobu, co jsem byl u té kadeřnice. No jo, jenže větší průser měla stát doma. No, já jsem si veselé pokuřoval u školy a matka mi uklízela v pokoji. Si snad jako dělá srandu, ne? Tohleto. Ale myslím, že její obavy se potvrdily asi o hodinu později, kdy šla zalejvat kytky. Domina! To prdá! Když jsem utek, tak jsem si dal ještě tak krabičku před školou. Měl jsem štěstí, že matka měla na víkend odjíždět ke své kámošce, tudíž jsem byl doma sám.
tak. Ty vole, zase oni. Dobře, jdu jim otevřít. Co je? Chceme ti něco ukázat. Máme to tady na flešce. Pojďte ke mně. Tak co máte na té flešce? Pojďte si sednout. Ty vole. Fuj, co to je? Takhle budeš vypadat, když budeš kouřit. O! Ty. To jsou tvoje píce. Nejsou. Ale budou. O! Ale tohle je dost. Vypadněte odsaď. Vypadněte. Nazdar. Po tom, co mi kluci ukázali, jsem se nerad vracel k Gašpisovi. A rozhodl jsem se. A doufám, že jsem se rozhodl dobře. Když mi nabídl cígo, odpověděl jsem mu rázně a jednoznačně. Tak pojď, já myslím na to jedno. Ne!